Lenko, ty často říkáš, že každá firma má tone of voice, ať chce nebo ne. Co přesně si pod tou větou mám představit? No, je to jak s člověkem. Každý nějak mluví, nějak působí a u těch značek je to ale specifické v tom, že to není jeden člověk, že za tu značku často mluví soubor různých lidí a nějak to pouští ven. Takže to je ten nějaký ten hlas a teď je otázka, jestli ten hlas, ta tonalita, ten způsob toho vyjadřování té značky je konzistentní napříč těma kanálama, napříč těma lidma, kteří za tu značku mluví, anebo je rozjetý. Jasně. Jo. Dokázala bys mi dát nějaký dobrý nebo špatný příklady, ať to možná dokážu ještě trošku líp představit. Mě napadlo jako značku, která to má zvládnutý dobře, nějakou značku, kde to třeba nastavený mají, ale úplně se to nepotkává a potom ještě nějakou značku, která třeba ten tone of voice nastavený nemá, jestli v tom druhém a třetím příkladu třeba jsou ještě nějaký jinakosti. Jo. No, dobře to většinou mají nastavené značky, kde je v tom poměrně velké riziko, že když ten tón bude rozhašený, tak si můžou hodně uškodit. Můžou třeba nabořit důvěru, nebo přesně jako nesplní to očekávání. Takže tam jako, jsou to značky jako typicky třeba nějaký platformní biznesy, to mají hezky zvládnutý. Jako třeba dobrá praxe, kdo to má dobře zvládnutý, tak se uvádí třeba Shopify. Ty mají jako skvěle zvládnutý psaní pro svůj produkt, mají to zanesený v design systému, takže není to oddělený úplně jako natvrdo marketing a produkt, ale je to jako hezky to hraje dohromady. Jako zprofanovaně se uváděl vždycky Mailchimp, ale to je tak jako historicky, to bylo jako v těch dobách, kdy ta tonalita byla hodně uvolněná, ale třeba společnost Intuit, která právě Mailchimp vlastní, ona je to jako taky finanční platforma, účetní nebo něco takového, a tak ty to mají taky moc hezky. Jako to naletně zvládnuté, mají to konzistentní. A ty už jsou takový jako vlastně celkem korporátní, mají potom to nějak, že odbíhám už teďka v Rosnově, ale mají to nějak vydefinovaný pro třeba různý podznačky, které oni vlastní, protože oni jsou celkem velicí a mají třeba ten Mailchimp, tak mě zajímalo, jestli potom nastavují jako ten tone of voice pro ten korporát jako celek, anebo jako jestli mají speciální tonality pro ty jednotlivý produkty. Já si myslím, že, nebo co jsem věděla, tak mají tonality pro ty jednotlivé produkty, protože prostě každá je jiná, jako Mailchimp byl jako naprosto specifický jednu dobu, teď zase už jako je produktově někde jinde, má trochu jinou produktovou vizi, ale jako byl úplně jiný, jo, než třeba firma Intuit, která fakt jako má finanční software, jo, takže oni mají každý zvlášť, ale pak umím si představit, nevím, jak teďka zachází s tím umbrella brandem, jestli je to jako spíš takový on je to jako House of Brands, jo, když si vezmu teda takovou tu klasickou strukturu, takže tam pravděpodobně ten umbrella brand má ještě nějaké svoje jako guideliny, ale to bych kecala, bych jako viděla do té jejich strategie. Jasně, jo. Ale mají jakože ty značky, které pod ně spadají, tak typicky jako ty to mají dobře zvládnutý. Okay. A nějaký ten příklad toho, kdy to třeba úplně jako nefunguje? Mně se nechce úplně. Dobře, tak já to vemu jinak, rozumím. Já to vemu jinak. V čem to typicky nefunguje, když to nefunguje? Jakože když si odmyslíme tu značku jako takovou, jako ten příklad a řekneme si, jak se to projeví potom na venek. Ono se to projevuje tak, že třeba část té firmy to má dobře zvládnuté, sedí tam lidi, kteří jsou empatičtí, jsou tam schopní copywriteri a pak nějaká část na tu se buď třeba zapomnělo, nebo nejsou úplně sladění a tebe jako zákazníka nebo uživatele to vlastně nezajímá, nebo ty nemáš šanci to zjistit, jo, kdy vlastně ten tým si říká, no tohle už není naše, tohle patří jim, jo. A ty vlastně naraz vidíš, že evidentně s tebou jakoby mluví někdo jiný, byť je ten ksicht, ten brand stejný, jo. A může se to stávat, zažila jsem to třeba v jedné firmě, kde bylo moc hezky zvládnutá komunikace na HR, byly hezky psané inzeráty, i to výběrko bylo fajn, to znamená, ty lidi na tom HR marketingu na tom makali a ten člověk pak přišel a dostal jako skrofacku, když tam nastoupil, protože už se ho ujali trošku jiní lidi, jo, a naraz to očekávání nějaké jako komunikace a tady se bavíme o takzvaném jako employer voice, ale je to jedno, jo, je tam prostě nějaká disharmonie, že někdo to měl dobře zvládnuté, odpracoval si to a jinde potom už jako... Jo, a když se počkej, teďka nevím, jestli jsem to úplně nestratil, to znamená employer voice, teďka se bavíme směrem
k těm mým zaměstnancům? Třeba nebo? k uchazečům. Jo, jasně, takže to bylo tak, že ta třeba kariérky byly dobrý, jo. Jo, takhle, jakože ta firma působí dobře navenek, ale pak člověk přišel dovnitř a ta komunikace vnitř firmy už třeba není tak konzistentní. A nebo si něco koupil, nějaký produkt, chtěl to reklamovat a teď prostě dostal přes prsty komunikačně. Jaký dopad potom tady tohle typicky jako může mít, jestli máš třeba zkušenosti s tím, co konkrétně to potom znamená třeba pro tu zákaznickou zkušenost, nebo pro toho člověka, který má to očekávání nějak vytvořený třeba tím dobrým tone of voice a pak to jde takhle jako dolů v momentě, kdy se setká s něčím jako specifickým. Tak jedna věc je, že to může nabořit tu důvěru. Pokud se budeme bavit o nějakém produktu, který je třeba, souvisí třeba s těma financema, jo, a teď ty jsi na něco zvyklý, třeba z marketingové kampaně, a já tady budu jmenovat, jo, já to řeknu. Třeba Rajvka. To byla pro mě, to byla věc, která jsem si fakt všimla, že oni měli marketingovou kampaň, kde bylo napsané na všech banerech samozřejmě slovo, velké heslo samozřejmě. Úplně všude procházelo to celou tou kampaní a ta marketingová komunikace se posunula do takové jako hodně úslužné tonality. Nic není problém pro zákazníka, všechno. Tak, jo, takže ty jdeš s nějakým očekáváním do té banky. Já jsem tam třeba byla už jako zákazník a šla jsem si zrušit kreditku. Tak. A teď tam jsem si připadala v té situaci, že není to rozhodně samozřejmé, že si jdu zrušit kreditku, tam byl velký problém. Pán mi řekl, že jestli to teď zruším, tak už nikdy žádnou u nich nedostanu, jestli to vím. A cítila jsem se nepříjemně, cítila jsem se jako poměrně poníženě. To očekávání, které já jsem měla z té marketingové tonality, absolutně nesouhlasilo s tím, jak se ke mně chovali, byť jako v nějakém úkonu, který jim pro ně jako není biznisově zajímavý, že ruším kreditku. Ale pak to pro mě je jenom nátěr, jo, ta marketingová tonalita. A to bylo jako v naprostém nesouladu. Takže když ti tady budu teda jmenovat, tak tam mně to přišlo, že fakt jako úplně ten marketing se snažil, ale ty procesy a ten produkt a ty lidi na pobočkách jako vlastně selhali. Ono je strašně zajímavý, že potom to tone of voice vlastně dřív nebo později narazí na nějaký hodnoty, na nějakou kulturu té firmy, toho, jak to tam mají ty lidi zažitý. Je tohle to, kde to třeba často se bije, nebo? No, ono to na to narazí ve chvíli, kdy to není v souladu. Ono to na to narazí ve chvíli, kdy to někdo udělal v růžku sám, marketér typicky, jo, že si řekl, no tak já prostě musím tomu dát nějakou tonalitu. Je to stejné, jak když sedí prostě, já nevím, třeba designér, který dělá identitu, furt to nikoho, já nevím, třeba nezajímá, což se neděje, ono se to děje s tou tonalitou, ale je to jako analogie, jak kdybyste prostě řekli, tak tam něco dej, nějaký logo vymysli, nějaký barvy tam dej, nějaký fonty, hlavně ať to je. Ale tak se to nedělá, dělá se to tak, že ty vizuály a celý ten brand vychází z toho, jak chceme působit, jací vlastně jsme, co je v souladu s těma našima produktama, lidma, procesama, hodnotama, tak jak říkáš. Ale strašně často se udělá tohle a zapomene se na tu tonalitu, anebo se vymyslí nějaká tonalita, to je ještě ten horší případ. Když se na ní zapomene, nějaká tam jako... No a když se vymyslí, co jako přesně na sílu, myslíš? Že se jako vymyslí jako my jsme takový jako trochu pokřivení, ale budeme mluvit hezky, budeme mluvit přátelsky, lidsky, já nevím, co jsou ty atributy, které tam všichni chcou nacpat. A jakoby to natřem to. To je taková Potěmkinová vesnice. Ale na to se narazí strašně rychle. To se stalo s tou Rajvkou. Jo, jasně. Jo? Takže oni nemají dobře zvládnuté procesy. Asi na tom zákazníkovi, ne že by jim nějak zvlášť záleželo. Já jsem tam chtěla dělat víc různých úkonů, jako jo, a nikdy to nebyl jako příjemný zážitek. Jo? Takže potom vlastně, já si říkám, no tak to je jako výmysl marketingový. To není v souladu s tím, jaká ta značka je. A můžou se snažit, jak chtějí, ale ono se to jako ukáže hodně rychle. Jo. Takže když si to pro sebe zhrnu, tak tone of voice jako takovej mi vlastně nastavuje nějakou fasádu směrem ven, ale když ho začínáme stavět, tak bychom vždycky měli přemýšlet nad tím, jak prohlubuje nebo zvýrazňuje ty naše jako přednosti samotný, tak aby potom ten člověk v momentě, kdy do toho produktu vleze nebo do té služby vleze, tak aby neměl náraz do zdi, ale aby to bylo vlastně jako pokračovalo v tom stejném smyslu. Když to tone of voice nastavuješ třeba v nové nějaké firmě, dá se nějak vyloženě,
už tak nějak jako tuším, kam to bude mířit ta odpověď, ale dá se nějak vyjít vyloženě z těch dosavadních věcí, které ty lidi dělají a využít nějakých předností třeba u konkrétních lidí, který máme s tou značkou spojený a který můžou sloužit jako nějaký základ pro to tone of voice, nebo je lepší jít víc po tom, co očekáváme, že by mohli očekávat ty klienti, nebo z nějakého vyloženě výzkumu, co s tím je spojený. Protože si dokážu představit, že někde to může fungovat dobře a někde tam může být ten mismatch, když třeba mám někoho vyloženě vřelýho a humorného, kdo potom pracuje a nevím, třeba v pohřebnictví, takže to nemusí úplně jako vždycky nasednout, ale předpokládám, že to bude asi jako nejjednodušší způsob, jak se dostat k nějakému smysluplnému a hlavně udržitelnému výsledku. No, takhle. Já si myslím, že je důležité říct, že jako já se snažím se vyhýbat tomu slovu, že nastavuju někomu tone of voice. Jo, že oni vlastně nějaký mají, strašně často je tam někdo, jeden člověk, který ho třeba skvěle drží, ale je na to sám a to neumí těm ostatním předat. A oni všichni říkají, tak to dej Petře, ona píše perfektně, všechno za nás dělá, jo? Ale ona je tam furt ta jedna Petra, která to nosí v hlavě a všichni to na ní sypou a v jednu chvíli už se to jako začne lámat, už nemůže nebo nestíhá, chce odejít, jako jo. A v takové situaci já se snažím zachytit, co jsou teda ty specifika té značky, že všichni řeknou, že to jsme přesně my, že to dobře funguje, ona to tak píše, jako my fakt chceme znít. Takže já se snažím najít tyhle lidi, takové ty, kteří to do té doby táhli sami nebo ve dvou. S nima sedím a dívám se, jak to teda vypadá, to, co jako říkáte, že to je to ono, že to jste to vy. To je jeden case. A pak se to snažím vytáhnout z těch jejich hlav, dostat to někam, jo, nějaký reverse engineering. Přesně toho, tak, jo. Rozumím. Ale pak je situace, kdy přijde značka a řekne, my to nemáme vůbec, každý si to dělá, jak chce, teď prostě jsme zmatení, jestli jsme vlastně seriózní, je to moc, není. A tam se zase už jako můžeme víc dovolit to nějak posunout, že vlastně s nima řeším, a jaký teda chcete být. A tam se jako víc bavíme o tom, jestli se třeba chtějí přizpůsobit těm zákazníkům a jakým, jo, protože on to může být i nástroj nějakého repositioningu, jo. Že doteďka jsme byli spíš tady a jdeme třeba na nový trh, nebo chceme se zaměřit na novou cílovku, tak tam musíme nějakým způsobem posunout, což souvisí s tím, že někdo dělá redesign vizuální a k tomu máš i ten redesign toho voice. Jasně, ty tonality. Ale zároveň, aby to udrželi dlouhodobě a konzistentně, tak to nesmí být úplně zase jako umělina, protože ty lidi to pak neudrží. Oni nejsou schopní podle toho jít. No, mně se tam strašně líbilo, jak jsi říkala, že se ptáš těch lidí, jak oni se jakoby cítí v tom a kde se cítí dobře v té komunikaci. I když to třeba nedokážou zmotnit do nějakých pravidel, ale jsou schopní říct, tady ten člověk mluví tak, jak my bychom chtěli mluvit všichni. To si myslím, že je vlastně strašně dobrý. A my máme víc těch workshopů, jo, že tam třeba potom každý zkouší napsat, nebo já třeba přicházím, jako třeba designuju to jako různě pro ty skupiny, ale někdy vidím, že třeba fakt neví a já tam přijdu a musím mít něco a řeknu, hele, tady je 5 variant, každá je trošku jako jiná, co se vám zdá, jo, kde to jako cítíte, který slovo ne, který slovo jako jo, protože potom výstupem není manuál, ale zároveň i spousta příkladů toho, co jsme my. Jasně, a takže jdeš vyloženě i po těch jako konkrétních jednoslovech, protože tam je schovaná tato. Já pořád přemýšlím, jakoby, jak spojuješ pro mě vlastně jako strašně abstraktní věc typu ty asociace, toho přídavného jména a potom jako ty konkrétní příklady, že tam už je to hodně o těch pocitech, takže potom vlastně na těch příkladech testuješ, co pro ně ta asociace znamená, nebo? No, jak se projevuje navenek, protože jinak jsou to takové vágní pojmy, jako jo, no, a ty se musí nějak ukázat, ty se musí nějak projevit v nějakých konkrétních výstupech. Jo, takže když prostě jsme, ta naše značka je třeba hodně klidná, empatická, až taková jako pečující, tak to může být jako nějaká esence té značky, to se může projevit do voice, že prostě nepoužíváme vykřičníky, nepoužíváme kapitálky, netykáme lidem. Jo, jako už si vlastně jako musíš to trošku zhmotnit, protože jakmile to jsou přesně ty one-pagery, kde je napsané, no mluvíme jako Saskia Burešová, Milá, prostě nevím, nebo spoustu nějakých přídavných jmen, ale to je tak strašně vágní, to prostě nestačí. Já to pak vezmu a ptám se,
můžeš mi podle toho něco napsat? Jeden napíše, druhý napíše, já se na to podívám a každý je jiný. Jo? To nefunguje, to prostě nebude fungovat. Vždycky to musí být až do konkrétna, jaké používáme emoji, v jakém množství, jaký je třeba náš, jak tomu říkám, jako firemní glosář, brandový glosář, že třeba řeknu, jakým způsobem řeknete dobrý den za značku. Jo? A někdo řekne dobrý, někdo řekne přeji vám krásný den. Jo? A už se jako vlastně pohybuješ někde jinde. No a kde potom skončíš na té druhé straně? Jakože kde se zastavíš, aby zas neměla příklady úplně na každou věc a neměla to svázaný, takže potom ten člověk vlastně panikaří v těch situacích, protože ježišmarja, co teďka máme v tone of voice? Jo, to je dobrá otázka, jako kde se zastavit. Já se snažím, aby ty pravidla nebyly příliš svazující až do té míry, že jim budu říkat, které slovo po jakém slově následuje a tak. Ale jsou nějaké věci, kdy zase je prostě potřeba, že nějaké slovní třeba spojení fakt jako nepoužíváme, jo, protože to s náma nesouzní. Takže pokud jsou nějaké hard pravidla, já nevím, budeme mít značku, která prostě třeba se bude chtít vyhýbat slovíčku rebel, protože mají hlavního konkurenta, který se jmenuje Rebel, jo, něco. Tak tam jako třeba víme tady tohle tvrdý pravidlo, ale všeobecně ty tone of voice manuály jsou psaný tak, aby to byl nějaký rámec, nějaké hrací hřiště, kde zhruba víš, jako s čím můžeš hrát, ale ten marketing furt potřebuje trochu flexibility. Jo?